Ahoj, vítám tě u mého druhého dílu Skibars. A dneska se díl jmenuje hra o výhru. Takže dneska se pokusíme vyhrát. Enderperla. Mě nikdo neporazí. Takže. Tady ty, kdo tady mluví. Dobře. Pozdravte do videjka. Letí žilej. Já mám ender. Zabil jsem lajka. Jo, like game. Umřel. Enderperla. Taky. Tak já už mám druhou. A mám i diamant mečů. Jsem já. Když se nejdeš v diahelmu, tak mi dej. Co mám já jenom? Mám diabrnko a kalhoty. Na ty máš Já ho mám taky. Někdo mi střelil. diaprostřední brnko. To máš navíc? Tak mi ho dej. Kdo tě střílel? Nevím. Bacha. Já ho se střelil. Ne, mám diahelmu. Ups. Já taky nemám diahelmu. To bylo opou. Já mě chtěl se střelit. Tankista dneska. Bacha! Špat. Ne! Ty vole. To bylo štěstí. Další mrtvej. No tam už to tam má diahelmu. Hej, že mě potom... On nespod. Jo, po té vodě. Hlídám, já to tady hlídám. A teď Vodu! jsem už zastavil. Jsem tankista, Pavle. Můžu do něj? Já jdu za ním, asi musím tým. Málem bylo po mně. Čekej, uved pozornost. Bacha! Mě nedá takový signál. Ne. Je to hodí ta diahelma. Jsme len my dva, já. Kolik máš ještě HP? Je!
Dobré, tak a to je vše, to jsem vám dneska chtěl jen ukázat, takže ahoj.